Dámy a pánové, já vám nebudu promítat žádné obrázky, to nechám na ostatních řečnících. Máme před sebou dneska jedno, zdůrazňuji jedno zajímavé téma, a to je krajinná voda. To je dost neobvyklý přístup. U obou těch jednotlivých fenoménů krajiny o krajině a o vodě bylo shromážděno už docela pěkné množství všelijakých informací. A dost toho víme, ale o to nám nejde. Jde nám o ten vztah a vzájemné ovlivnění těchto dvou strašně důležitých fenoménů, které na sebe vzájemně působí a které mají velký význam. Ve skutečnosti tohleto téma, ten ekologický přístup, to vzájemné ovlivnění a prostupování, není nic nového. My jsme s tím začali už v letech 2012, 13, 14 v Platformě pro krajinu a uspořádali jsme tenkrát dva semináře pod hlavičkou Komise pro životního prostředí. Jejíž výsledkem byla tahleta publikace Povodně a sucho, krajina jako základ řešení. Myslím si, že ta publikace shrnula v tehdejší době dostupné podklady, které by se mohly využít při řešení té vzájemné souvislosti a její promítání do využití krajiny. Bohužel, politická situace tehdejší doby tomu nepřála. Krajina se nedá obhospodařovat jako firma, a tak ta realizace se vlastně odsouvá teprve až na současnou dobu. Ta současná vláda, která je teprve pár měsíců aktivní, přijala už některá prohlášení, která vytyčují vlastně tu novou cestu. Snad bych měl uvést takový nějaký příklad, proč jsme se rozhodli právě pro takovýhle přístup a nikoliv pro takovéto sektorové a účelové řešení, zvlášť voda, zvlášť krajina. Já mám s tímhletím zaměřením dobrou zkušenost z mého působení v zahraničí. Uvedl bych vám takový příklad, který samozřejmě je úplně odlišný od té naší situace, konkrétně Nizozemsko. To má vody spíš přebytek, zatímco my máme u nás vody nedostatek. A s tím souvisí taky problematika krajiny a jejího využívání. Důležitým faktorem, s kterým se to Nizozemsko muselo nějak vyrovnat za doby toho mého působení tam, byla skutečnost, že ta země byla tak malá, anebo je tak malá, že na řešení toho problému, té integraci vody a krajiny, neměla dostatečný prostor. Nicméně vyřešilo se to spoluprací především s Německem. Jak jistě víte, na středním toku Rýna byl Rýn důkladně regulován, podle celého toku byly vystavěny hráze, které měly bránit záplavám a posílali vodu co nejrychlejším způsobem do dolního toku, kde v Nizozemsku to vedlo k takovým situacím, že ta krajina byla prostě úplně, řekl bych, neobyvatelná. Dám vám takový příklad. Jeden můj kolega bydlel v tom území, které bylo často ohroženo záplavami a bylo to tuším v roce 1993, kdy se dostavilo takové období. A
Hned na jeho začátku, bylo to asi v 10 hodin večer, už jsem se chystal jít spát, mi volal, prosím tě, můžeme přijet, přenocovat u tebe, kvůli té vysoké vodě. Já jsem mu řekl, prosím tě, seber manželku, děti a důležitý věci, dokumenty a přijeďte okamžitě, já na vás budu čekat. Asi za 3/4 hodiny mi volal, nepřijedeme. Dostali jsme zprávu, že na hranici mezi Německem a Nizozemskem už voda nestoupá a to znamená, že k nám už vyšší voda nepřijde. A my máme ještě 11 cm, než nám to začne téct do domu. Dovedete si asi představit, jak by reagovali lidi v takové situaci u nás. V té placaté zemi lidi jsou zvyklí s vodou žít i s vysokou vodou a dovedou se prostě s takovými věcmi vyrovnat. Nicméně ta záležitost v tehdejší době se vyřešila spoluprací s Německem, jak už jsem poukázal. Tam došlo k vzájemné dohodě, že si jednotlivé země neřešili tu záležitost už sami o sobě, ale řešili ji ve spolupráci. Výsledkem bylo, že na středním toku Rýna v Německu bylo zlikvidováno 18 hrází a vytvořeno 18 poldrů, které umožnily na středním toku rozliv vody, rýnské vody do krajiny a po té zase vytvoření z těch stažení té vody, vysoké vody z těch poldrů, čím se zpomalil odtok těch obrovských množství vody z povodí Rýna do Nizozemska a od té doby se tam prostě takové kritické situace, jakou jsem tam zažil v tom, tuším, 93. nebo 95. roce, už neopakovali. Co tím chci říct? To je příklad sice z úplně jiné roviny a z úplně jiných podmínek, ale o co nám jde? My musíme ty naše problémy, s kterými jsme v současné době pod vlivem klimatické změny konfrontováni, a které se týkají vody a krajiny, řešit v souvislostech, nikoliv odděleně. Užitečnost takového souhrnného ekologického řešení těch vztahů je prostě velice, velice důležitá. Takže já bych vás chtěl prosit, abyste v těch svých vystoupeních, to se obracím ke speakerům, se pokusili neprezentovat tu záležitost jednotlivý fenomény, vodu, nebo krajinu, anebo tu klimatickou změnu, ale pokusit se to řešit ve vzájemných souvislostech. Je to v současné době, řekl bych, velká výzva. A já na základě této výzvy bych chtěl prezentovat prostě takový návrh, že bychom měli se zaměřit na obnovu činnosti té naší dřívější pracovní skupiny, dneska už je to 10 let zpátky, která se těmito záležitostmi zabývala a která vyprodukovala tuto publikaci. Myslím si, že jako zdroj informací a návrhy různých přístupů k řešení by taková nová publikace, její pokračování vlastně bylo velice užitečné. Myslím si, že by bylo dobře provést důkladný rozbor té současné nové situace. Máme nové informace, máme nová politická řešení,
nebo možnost, doufejme, že možnost nových politických řešení, která by se mohla promítnout i do řešení správní a provozní v procesu toho využívání krajiny. A že bychom měli zpracovat návrhy na zařazení nějakého výzkumného takového projektu potřebného pro řešení adaptace na využívání krajiny způsobenou změnou klimatu a jí způsobenou změnou vodního režimu krajiny. Měli bychom se dobrat takového nějakého řešení na základě typologie krajiny, kterou u nás nemáme dovedenou do té správní a uživatelské roviny. S takovýmhle návrhem potom předstoupit před naše ministerstva, a to zemědělství, životního prostředí i místního rozvoje a před výzkumné ústavy a před grantové agentury, aby se těmto záležitostem prostě věnovala pozornost. Jsme v současné době v jiné politické situaci, jak už jsem se zmínil. Evropská unie poskytuje finanční prostředky pro řešení tohoto vztahu voda a krajina. Vláda přišla s nějakými novými návrhy, takže si myslím, že by to bylo velice užitečné. Už se to tady zmínilo také v úvodu. Právě jsme se dneska dověděli, že Evropská komise vrátila ministerstvu zemědělství ten návrh na adaptaci krajiny a využívání krajiny na klimatickou změnu. Myslím si, že takový návrh a důkladné systematické zpracování by stálo za úvahu. Nechám to, já si myslím, na vaší úvaze, ale myslím si, že bychom se v diskusi měli věnovat především této problematice. To je všechno. Děkuji.